Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, nebudu to moc opakovat, nebudu to moc uvádět. Zkrátka, vedle mě tady sedí Ivan Kratochvíl. Ivane, ahoj, vítej, ahoj. Jsem rád, že tě zase počas vidím. Děkuju a krásný večer všem, kdo nás poslouchají. Tak v první řadě, ty jsi voják, znáš vojenskou problematiku na rozdíl od mě. Ano. Jo, protože já jsem se zajímal jinýma věcma než válčením. Ivane, co říkáš na tu schůzku nedělní u toho Macrona? Abych se ti přiznal. Pondělní. Nebo pondělní. Já jsem čekal, že tam jedou, jak byly náznaky už z Bílého domu, že tam jedou jednat o možnosti nějakých jednání na ukončení války. A Macron vyzývá k tomu, aby evropské státy tam šly bojovat. Co na to říkáš? No, ta schůzka právě proto, že byla zaměřena tímhle tím způsobem, to znamená na eskalaci války, tak proto byla vedena v režimu utajení a klobouk před Ficem. Ano, ano. Jako opravdu ten chlap si, kdyby byl svět normální, tak by si zasloužil Nobelovu cenu míru za to, co udělal, protože... Státník. On není politik, je to státník. Opravdu tohle bylo jako jo, klobouk dolů před ním, to máš naprosto pravdu. Tím, že to proflák, tak vlastně na to, to co mělo být za, jako uzavřeno pod závisem, ano, prostě tak on to vytáhl na světlo boží a tím pádem mohla být ještě před tím, než oni se na něčem dohodli, tak mohla být reakce. No a reakce byla, řekněme, velmi prudká. Já jsem si smočil svůj ochmířený sosáček. Ano, ano, viděl jsem. Protože opravdu tady šlo o eskalaci do jaderné války. Nebudu říkat, jestli třetí světová nebo nesvětová, pro nás by to byla jaderná válka. Protože je třeba si uvědomit, že počty obyvatelstva Evropy vůči Rusku jsou jednoznační, tam je obrovská převaha. Když vezmeme počty vojsk NATO v Evropě a počty vojsk ruské armády, tak jsme v podstatě v poměru 3:1. Takže to je prostě dostatek, ale nejenom v mustech, i v technice, a protože to, to jsou dostatečné počty pro zahájení útoku. Ano, vždycky se musí být aspoň trojnásobná. Minimálně trojnásobná převaha. Ano, Takže... Tolik z toho vím. Takže opravdu jako tyhle, ta velká čísla jsou jednoznačná a Rusko by v tom okamžiku nemohlo reagovat jinak než preventivním jaderným úderem. Ano, ano. On to Medvěděv řekl. No. Putin je velice mírný a mně to připadá, zeptám se tě jinak, nepřipadá ti, když slyším ty různý politiky, světový teda, nepřipadá ti, že Putin hraje toho hodného a Medvěděv toho zlýho? No, ono je to trošku složitější. Medvěděv je velmi zaháčkovaný se Západem. Ale je ostřejší proti Západu. No on je ostřejší, protože já použiju citát Bible, jo? Strom poznáš po ovoci. Ano. On sice je rétoricky ostřejší, protože musí být ostřejší, aby se zviditelnil vůči Putinovi. Ale to, co dělal on, když byl na funkci prezidenta, když byl v pozici, kdy mohl ovlivňovat politiku Ruska, tak jako to nebyly národovecké kroky. Ano. No, takže on... Nebyl oblíbený. No to už byl oblíbený, hlavně on destruoval. Destruoval, ano, proto ho tam neměli Rusové rádi. No. I v podstatě to, že do dneška Rusko ještě nemá vyvinutý na světové úrovni civilní letecký průmysl, civilní letecký průmysl, to je Medvěděvova práce. Protože v době, kdy se měly právě projekty na střední, to znamená, to je to, co lítá s těma dvouma motorama, jo? To jsou nejběžněji používaná letadla, tak Medvěděv prohlásil, na co budeme vyvíjet vlastně, když tady máme Boeingy a máme tady Airbusy a to nám stačí a hotovo, je lepší to koupit, než
než to vyrábět, což zařízlo ty fabriky a ten průmysl letecký je velmi specifický a tam prostě postavit znova fabriku je strašně složitý. Ta letadla podléhají šíleným certifikacím a to jsou ti 100 000 součástek a na každou součástku se vede papír a takže to není jednoduchý, aby se vrátili zpátky, aby to, co vyrobí, bylo konkurenceschopný současným Boeingům a současným Airbusům. Mm-hmm. Jo? Zeptám se tě zpátky k tomu vojenství. Jo? No. Zatím se prohlásila litevská prezidentka, to je nacistka, jak vyšitá, že zaprvé teda bude repatriovat všechny Ukrajince v raném věku, aby se vrátili na Ukrajinu. Výsledek byl ten, že tam byl exodus z těch kluků ukrajinských přes Polsko k nám. No, naštěstí ta jejich země není tak velká. No. Jo. A druhá věc, ona podpořila, že oni musí zbrojit a vyzbrojovat armádu Litva, která má asi 3,5 milionů obyvatel, aby se mohla připojit k útoku na Rusko. Oni se musí zviditelnit, to je jedna věc. A druhá věc, tam ten fašismus nebo nacismus je prostě, je tam zakořeněný a oni mají velmi blízko k těm banderovským strukturám na Ukrajině. Jo? Takže tam... Protože Estonsko a Lotyšsko se k tomu nevyjádřili. To jsem nečetl. Tam sice jsou taky silné tyhle ty tlaky. Hlavně v Estonsku. Nicméně ta Litva s tím, že oni mají tu představu návratu polsko-litevského velkoknížectví, takže by byl velký Polsko, že, který vlastně bylo až ke Kyjevu, tak v rámci, řekněme, probuzení téhle toho starého projektu oni by na tom mohli svým způsobem vydělat, takže se snaží. Nebo by taky mohli být totálně zničený, protože já jsem si přečetl teďka ten týden, nevím přesně který den, že prohlásil nějaký ten ministr, nebyl to Šojgu, nebyl to Putin, někdo tam z těch ministrů, že si Ruská federace nemůže dovolit nechat obsadit Pobaltí jako vojsky NATO. Víš? Takže si to nemůžou dovolit. Takže to byla reakce na tu litevskou prezidentku. No, když se na tuhle tu problematiku podíváme opravdu z toho historického nebo dějného vývoje, spíš bychom řekli, protože já mám radši tenhle ten termín, protože je pravdivější, tak v podstatě se bavíme o ruském území, o historicky ruském území. Ať už se bavíme o pobaltských státech, ať už se bavíme o Ukrajině, jo? Ať už se bavíme o Finsku, ať už se bavíme o Kazachstánu a dalších těch státech. To neznamená, že Rusko teď, když zesílí, takže tam vlítne a obsadí je, ale to není ruský způsob života, protože Rusko je mnohonárodnostní, je tam mnoho kultur a vlastně ruské impérium, když skvétalo, tak své území připojovalo většinou tím, že ta dotyčná oblast chtěla být připojená. A nebo na základě nějakých dvoustranných dohod, po případě, že se něco koupilo. Jo? Dneska jsem četl na mainstreamu, na novinkách, že Podněstří, oni napsali podněsterští separatisté, tak ti dneska požádali, že budou udělat kroky k tomu, aby se připojilo Podněstří k Ruské federaci. Jo. Chtějí to oni ty, Stěpod. Kdo to, otázka je, kdo to je separatisti, jo? Jestli to je většina národa, nebo jestli to je někdo jenom málo. No to Podněstří je v podstatě součást Velké Moldávie, ale paradox tohleté oblasti, že Rumunsko kdysi neexistovalo, to byla Moldávie. Jo? Dneska máme velké Rumunsko a malou Moldávii a ještě z té malé Moldávie se v rámci dělení, myslím, po druhé světové válce tohleto Podněstří objevilo v rámci Sovětského svazu a protože je to vedle Ukrajiny, tak se stalo jakoby součástí Ukrajiny.
Nicméně vzhledem k tomu, že tam jsou opravdu, já bych nekecal, většinově národnostně Moldavané, tak to oni s Ukrajinou nikdy nechtěli místo, takže měli ten status v podstatě, co měl status Krym. Krym, ano, autonomii. Takže oni toho využívají. Nehledě na to, že na jejich území je největší sklad, co se týká munice, jako co je v Evropě. A proto je tam i kontingent ruské armády, protože ta munice patří Rusku. Jo? Je to na základě nějakých dvoustranných smluv a tak dále. Takže nápad vlítnout do Podněstří, který se dneska objevuje u moldavské prezidentky, která je mimochodem občankou Rumunska, nikoli v Moldávie, aby se to nepletlo, tak ta by to Podněstří strašně moc chtěla. No samozřejmě, protože to, co je v tom skladu, by... Prachy. No to jsou pak prachy, ale Zelenskýmu by to vyřešilo obrovský problém, že jo? Ano, to za prvé a za druhý by to říkala, že jo? No. Protože Ukrajina je velká díra na peníze, velká černá díra na peníze, jo? Už se tam nacpalo několik bilionů na naše peníze, skoro 2 biliony korun, že poštu na naše peníze. Ale, Ivane, ty víš, co to je puzzle, pucle. No, pucle. Jo, možná to máš právě říkat pucle, že jo, to je jedno, pucle. Já jsem si dával takový pucle dohromady. A byl jsem označený, když jsem o tom mluvil, jako blbec. Když začal pan minister zdravotnictví Válek a paní ministryně války Urválek a ministryně války Černochová, jakoby afroameričanka, abychom byli korektní, hovořit o tom zkušebním tréninkových lékařských odvodních komisí, tak se zvedla vlna nevole a ona říkala, to se děje běžně, není to nic nového. Velký pro-covidový šílenec Kubek, předseda lékařské komory, ale se najednou pochlapila, že chce to tam povídat, tedy za 32 nebo 33 let, to tady nebylo ani jednou. A já jsem tehdy prohlásil, jestli oni ty, a udělali to, ty lékařské odvodní komise, já jsem říkal, můžeme čekat, že najednou oni začnou jakým způsobem zase zakamuflovat odvody. No je to potřeba. A najednou, a zase, to načasování. Před tou pondělní schůzkou v Paříži vystoupil prezident, jejich prezident Pavel, a začal hovořit o takzvaných administrativních odvodech. To je druhá skládanka, jo? Třetí skládanka je to, co se tam projednávalo v té Paříži a ano. To, co řekl Macron o pomoci evropských vojáků v Ukrajině. A na čtvrtý, zatím utajovaný, je to, že ty odvody opravdu proběhnou a že se vytipují určité ročníky. A proto o tom Fico hovořil, protože ten věděl, že řekl, že tam jediný Sovák nebude bojovat. Nemyslíš si, že poslední dílek do této skládačky, jak to do sebe zapadá, bude poslání našich vojáků do toho mlýnku na maso na Ukrajinu? No samozřejmě k tomu to spěje. Ono je to k tomu směřováno a snaží se to dělat salámovou metodou, protože když tady zhruba 20 let tvrdili, že armádu nepotřebujeme, protože nás ochrání NATO, což, když to přeložíme do češtiny, znamenalo, my armádu nepotřebujeme, protože bychom mohli chtít chránit své vlastní zájmy i proti hegemonovi, a to není dovoleno, ano. Protože jediný hegemon smí mít armádu a my můžeme akorát tak mu dělat přicmrdávky, ano, krásné slovo české. Tak se s ničím takovým prostě nepočítalo. V zákoně to bylo, protože samozřejmě pro normální suverénní stát je to nezbytnost. Jo? Odvody jsou nezbytnost. Pro každý suverénní stát, který chce být suverénní, který má mít svoji vlajku, svoji historii, svoji dějiny, svoji kulturu, tak k tomu, aby fungoval jako stát, potřebuje mít armádu. To znamená, aby mohl mít armádu, musí provádět odvody.
Jakým způsobem se to dělá, to je druhá věc. Řekněme, jedna věc je nefunkčnost státního aparátu, protože když si vemeš, co všechno stát dneska o nás sbírá, tak on, pokud by fungoval opravdu jak státní aparát fungovat má, tak by ty obvody v podstatě nepotřeboval. Protože o každém z nás má dostatek informací o našem zdravotním stavu, o našem vzdělání, o našich zájmech, když koukni se přes Facebooky a tyhle ty vidějí o každém, jaký má zájmy a všechno tohle to se vyhodnocuje. Mm. Takže kdyby stát nebyl, nechci říct to ošklivý slovo, řekněme, kdyby dělal to, co má. Kdyby nebyl lempl. Tak, to je krásný. Tak kdyby nebyl lempl, tak by vůbec žádný odvody nepotřeboval, protože by byl schopen si tohleto všechno vyhodnotit. Věděl by, kolik má energetiků, věděl by, kolik má elektrikářů, věděl by, kolik má zedníků, i k čemu ty lidi inklinují, věděl by, kolik lidí chodí střílet do lesa, ať už jako myslivec, ale to jsou všechno věci, které má k dispozici stát. Jo? Teď je evidence zbraní, je evidence zbrojních průkazů, jsou dobrovolní myslivci, dobrovolní hasiči, je spousta těch, a to všechno je evidovaný, jsou to spolky, které jsou u státu evidovaný, zapsaný, to jsou všechno data, které má stát k dispozici. Stát ty odvody dělat nemusí. Tak. Kdyby fungoval tak, jak má. Tak, jak má. Ono nejenom to, jsou evidovaní všichni řidiči, ano. Jsou evidovaní všichni majitelé telefonu. Jo, to znamená skoro každý, protože každý telefon je odposlouchávaný. Jo. Nebo může být. No může být, no takhle, může být. Nicméně, chci se tě zeptat, ty odvody, myslíš si, že ty odvody skutečně nastanou? Ať už je stát lempl, jaký chce, ale jestli oni si budou zjišťovat, jestli vůbec ty lidi mají fyzicky na to, aby mohli jít do armády. To je druhá věc, nicméně tohle to ti odvod nezjistí. Odvod ti zjistí zdravotní stav. Jo? A tam nezjišťují fyzickou připravenost? No, tam neděláš kliky a takové věci. Ne, protože... My jsme dělali dřepy. Jo? Když jsem byl u odvodu, tak to si divím. Museli jsme dělat dřepy. Možná zjišťovali kvůli to, jestli ti nevyběhne krevní tlak a tak. No, měřili nám taky tlak. No. No, nedobře. To už je, prosím, to je x let, přes půl století. Protože co se týká fyzické připravenosti, to probíhá už v rámci výcviku. Jo? Takže pokud jsi schopen svým zdravotním stavem být odveden, jsi odveden, jsi povolán, navlíknou ti do munduru a pak ti začnou honit, aby se ti zvedla fyzička, abys byl schopný uběhnout, abys byl schopný prostě sám sebe vytáhnout na větev a tak dále a tak dále. Takže to v rámci té fyzické přípravy, samozřejmě, že tohle to nezíská za týden, za 14 dní, proto by ta vojna měla trvat aspoň ten rok, jo. Nejenom proto. A to už potom je v rámci toho výcviku. Tady je pruser v tom, že právě protože jakožto podrobená země, tak máme zrušenou armádu jako takovou, máme jenom takzvané ty display týmy, to je ten těch pár lidí, kteří jsou jako profesionální vojáci. No a profesionální armáda je samozřejmě malinká. Jo, ona, ne, že by ty kluci nebyli vycvičený, oni umějí to, co mají umět, ale nicméně tahle ta armáda dlouho nevydrží. To je tak někam vlítnout, buch, a vrátit se zpátky. Jo? Na takovýhle výlet je to dobrý. Ale pokud by mělo dojít k velké válce, jakože to, co probíhá na Ukrajině, je velká válka. Je. Největší velká válka v Evropě od druhé světové války. Ano. Větší než Jugoslávii. No určitě, má 1000 kilometrů za fronta, ano. Sama o sobě. Takže na takovouhle tu válku profesionální armáda nestačí, to je prostě málo. Jo? Tam musíš dělat rotaci lidí a potřebuješ
prostě podstatně větší masové nasazení. A v tom případě potřebuješ mít připravené lidi, to znamená stáhnout lidi, který máš v záloze. A teď se tady právě tyhle ty dvě koncepce mlátějí, protože jednak lidem, aby se nebouřili, tak se bojí přiznat, že potřebují se vrátit k tomu, co bylo, to znamená, může být profesionální armáda, ale musí vedle toho být i normální připravenost záložáků, to znamená... No jo, já ti skočím do řeči, promiň. No. Já už jsem ale četl, Ivane, od nějakého toho odborníka vojenského, že to vypadá v současné situaci, kdy nám hrozí velká válka, že se budeme muset vrátit k vojenské prezenční službě. Ano, vidíte, to je to, co si tady se ti snažím už několika souvětí prostě říct. Takže kromě profesionální armády potřebuješ mít prezenční službu, aby ty lidi, kteří jsou normálně v civilu, kteří tam normálně makají, měli nějaký základní vojenský výcvik a ten musí dostat jako mladý kluci, aby ještě v době, kdy se formuje mozek, si vytvořili návyky, aby v případě, že je potřeba tyhle lidi povolat do armády, tak aby bylo na čem stavět. Kam by je chtěli ty vojáky dát? Když jsme prodali všechny kasárna a ty kasárna, které ještě zbyly, tak jsme věnovali Američanům. Například ve Staré Boleslavi tam bylo asi 6 tisíc vojáků nebo 8 tisíc, nevím přesně. Ohromná kasárna, byly tam troje. A tam ty raketáci už mají, ty, co tam byli ty raketáci, to už mají Američani dávno obsazený. A pak tam byli ty průzkumáci a ty vojenská policie, to nevím, jak to s nima dopadlo. A pak tam byla ta velký kasárna ve Staré Boleslavi, ty, co tam byli ty prezenčáci. No a ty jsme nabídli a darovali jsme je těm, v rámci té americko-české smlouvy, co jsme dali Američanům. No. My se je budeme udržovat, my tam budeme topit, my tam budeme okulízet, ale není to naše, bude tam platit americký zákony. No. A tam chtějí dát ty prezenčáky nebo kam? Ne. A ty prezenčáci, když se odvedou, tak samozřejmě v tom okamžiku vzniká logistický problém pro armádu. Armáda musí řešit logistický problém. Stany. Stanové tábory. Co jim dali do ruky za zbraně? Košťata, jako to bylo za druhé světové války? Ze začátku, ano, ze začátku jim dali do ruky košťata, protože nic jiného nemáme. Nicméně na druhou stranu jedno z mála fabrik, které přežili na našem území, tak jsou to zbrojovky, které vyrábějí malé palné zbraně, to znamená krátké pistole, ale jsme schopni vyrábět ještě i, doufám teda, ty Lady, což jsou v podstatě poslední vzory, co bylo po našich samopalech. Takže ta výroba, si myslím, je na našem území možná. Ale máme tady jedno obrovské ale. Na hlaveň potřebuješ mít speciální uhlíkovou ocel. Na závěr potřebuješ mít jinou ocel. Potřebuješ mít tyhle ty ušlechtilé materiály a většinu z nich jsme vyráběli ve Vítkovicích. Vítkovice se nám zavřely, někdo nám zavřel u Vítkovice. Do Prčic, kde budeme brát na to suroviny? Jo? A jsme u toho, ten zbrojní průmysl... Vosas, když máme měď, no? Si ho budou dělat hvězdy. Jo, tohle to jsou, jako je fajn, že ještě něco umíme, ale všechno je prostě nějaký systém a ten systém už je rozložený. Ano. Takže... My se chytáme za hlavu, že Rusko za dva roky vyrobilo víc nábojů než celá Evropa za 10 let, ale že vlastně Evropa to není schopná postavit, protože nemá fabriky, ale Evropa postaví fabriky dobře, ale do těch fabrik musí jít něco, z čeho to ta fabrika dělá, takže musíš postavit i fabriky na tohleto něco. Jo? I ty muničky potřebují, jak jsi říkal, helzny. Jo? Ty muničky potřebují mít samozřejmě něco, co bouchá, něco, čím to je, střelný prach a nahoru nějakou kulku. Zeptejme se, Ježíši Kriste, nehra, v Pardubicích Synthese a Semtín jedou na 100%? Nevím. Mají z čeho jet? Já taky nevím. Jo? Teď jenom rozebírám tyhle ty věci. Pardubičáci by se nám mohli ozvat, ty to budou vědět. Takže...
Tohle to jsou jednotlivé střípky, ale tohle to všechno by si měla armáda už dávno poskládat. A když jsem říkal, dobře, začneme mobilizovat ty kluky, dobře, postavíme jim stanová městečka, máme stany? První otázka. Druhá otázka, je venku zima, máme do těch stanů topení? Máme je tam čím odvíst? Máme je do čeho obout? Máme do čeho oblíknout? No, ano, nemáme. Jo? A tohle to jsou obrovské výdaje, které současným systémem, kdy musíš vypsat rok dopředu výběrový řízení, jako pánové, já teda nevím, jo, ale to vypadá, že prostě ty kluci, kteří budou odvedeny, tak jim řeknou a vemte si ty nejpevnější a nejhorší džiny, které máte, protože v nich půjdete do pole. Ale za to budeme mít 35 F35. Jo, ano. Takže můžeme být rádi. Ale musíme si je namalovat na stěnu, aby jsme se na ně mohli koukat, protože v životě je tady neuvidíme. Jo? Protože do roku 35 se mezi tím udělá takových věcí, že... To. Ivane, další věc. Já jsem si... Takhle, zeptám se ti jinak. Jseš odborník a věnoval jsi se mládeži. Trošku taky, Cvičil jsi a tohleto. Jak si myslíš, že se dívají současní středoškoláci, tedy potenciální branci, tak jak se dívají na zaprvé na odvody, za druhý na vojenskou službu a byla tam třetí otázka obranu naší země? Hele, ty odvody oni vemou jako velkou srandu. Je to legrace. Hrajem si na vojáky, paráda. 3/5 studentů středoškoláků je proti těm odvodům. Fakt jo? Ano. Ale těm se to dá podat tak, že půjdou už jenom proto, že, ne, že proto, je to sranda, že se nebude ne, učit. Ne, oni tam podobně to budou muset. Druhá věc. Do války se jít ještě menší, teda by chtěli nebo to, ale bránit Českou republiku 4/5 nechtějí. Protože to není Česká republika, není jedich. My jsme tady 35 let, nebo 34 let, jsme tady záměrně ušlapávali vlastenectví, dlouhodobě vymývali mozky, my jsme Evropani, my nejsme Češi, Češi jsou špatní a já nevím, co ještě. Takže a věšelo se jim bulíky na nos, že Amerika, ano. Amerika. A jo? Teď se divějí, tam se strašně divili, že valná většina těch studentů pokud by to bylo možné, odmítla jít bránit naše území, naši vlast. Spousta by utekla do Ameriky a divili by se, co tam v té Americe je. Jo? To je... Protože žijou v nějakých snech, nějakých bublinách. V virtuálním životě, ano. Prosím tě, Ivane, co říkáš na to, že ten Kuleba, nebo jak se jmenuje, ten ministr zahraničí, ukrajinský jméno jsou strašný. Ano. Tak on prohlásil, že zve všechny v mladém věku Ukrajince, kterých je po Evropě 500 000, aby přišli bránit svoji vlast. Na druhé straně jsem viděl video z Ukrajiny, jak ty branci, jak se před nima schovávají ty kluci, kteří tam zůstali, tak se před nima schovávali v lesích a různě a oni je nahánějí psy. No oni musí nějak najít, protože podle počtu tohle, myslím, vyhodnocoval Michal Svatoš, protože ten tyhle ty počty ovládá. On se tím, řekněme, živil část svého života. Teď byl politik. Takže, no hlavně, on byl hlavně analytik a velmi dobrý. Jo? Tak jim tam chybí 1 000 000 mužů, Ukrajincům. 1 000 000 mužů, který neopustili území Ukrajiny. Ano, a dalších jo? Půl a to milionu je utečený. Takže to je, ty jsou tam právě po těch no. někdy schovaných pobytech, po garážích, po horách a tyhle ty oni se snaží nahnat. No a samozřejmě 10 000 000 jich uteklo ano. do Ruska, tak tam odsadě nedostanou a 10 000 000 utekly do Evropy a ty dostat mohou. No zatím tady Evropská charta to zakazuje, Ženevské konvence, to říkal náš ministr spravedlnosti Blažek, že tady platí evropský zákon o tom, že se nerepatriují lidé, kterým by hrozila v té domovské zemi přímo smrt.
a to tady by hrozila, protože by, ho, by je tam dali do té první linie, takže je nemůžeme vyhazovat a to platí v celé Evropě. Jediná Litva, už jsme o tom mluvili, je, že je bude posílat a všichni utekli. Vladimíre, zákony jsou psané v paragrafech a paragrafy jsou velmi ohebné. Ano. Sám to víš na svůj vlastní kůži, si to zažil, že přestože podle selského rozumu je to jednoznačné, tak podle právního výkladu je to úplně obráceně. Tak, jak chtějí. Tak, jak chtějí. Takže Evropská úmluva bude platit do té doby, dokud to bude pro někoho výhodné. Mm-hmm. Jo? A co se týká tohoto, v okamžiku, když by se povedlo to, co chtěl Macron, to znamená ne jako na to, že podepíše smlouvu s Ukrajinou, ale jednotlivé státy podepíšou smlouvu o vzájemné... To už tady ale je. No dobře, ale tady... Bývalých socialistických států, Česká republika, Polsko, Bulharsko, Rumunsko a ještě jeden, teďka nevím kerej, tak podepsali přeci smlouvu, už jsme o tom hovořili tady v rádiu, podepsali smlouvu o vzájemné pomoci s Ukrajinou, bilaterální, každý stát zvlášť. No, otázka, pakt úmluvy. Otázka, co je tam v těch jednotlivých... Pomoc ve válce. Pomoc ve válce, to je velmi vágní význam. Proto teďkon, to tam je. Teďkon to, co chtěl ten Macron, je, že budou na Ukrajinu poslány vojska. Ano, jednotlivý. A mělo to být na bilaterální úrovni, ano. To znamená, to je další smlouva, která měla v podstatě legalizovat účast armád jednotlivých evropských států na území Ukrajiny. V rámci dvoustranné dohody. To byl důvod té schůzky v pondělí u Macrona. A jo, a v okamžiku, kdyby tohle to bylo podepsáno, vracíme se zpátky no. Ukrajincům u nás, tak jsme účastníci konfliktu tak. A veškerá ta evropská charta úmluvy o uprchlících v podstatě přestává platit, protože pokud bychom v tomto okamžiku byli, jakože bychom byli účastníky toho konfliktu, tak oni nejsou v třetí zemi, ale jsou v zemi účastnické zemi a tím pádem se na ně vztahuje odvod stejně jako na naše chlapy. Na to zase otázka je, kdo je bude odvádět, nebo kdo by je odváděl. Oni by utekli nám. Jednak by oni utekli nám, to je jedna věc. A druhá věc, v rámci fašizace evropského prostředí by byly posíláni především naši kluci na Ukrajinu a tyhle ty, protože oni jsou za těch 30 let, a nejenom 30 let, tam je ta banderizace toho národa probíhá výrazně delší dobu, takže tyhle ty by jako buňky další fašizace Evropy zůstávaly tady. V podstatě to, co se nepovedlo s islamizací našeho prostoru, aby nás odnárodnili, tak by to dorazili touhletou banderizací, ukrajinizací Česka. No já jsem, prosím tebe, četl příspěvek na Facebooku jakési Oksany. A já nevím, jestli to je skutečně ženská nějaká Ukrajinka, protože to je ukrajinský jméno, a nebo to byl nějaký fake, aby se tady rozšířila debata, ale zkrátka ona tam řekla, že sem bude utíkat mnohem a mnohem víc Ukrajinců, až jich tady bude milion, takže si tady udělají politickou stranu a že ta politická strana v podstatě bude úspěšná a že si udělají uvnitř České republiky novou Ukrajinu, nový ukrajinský stát. Ale ono to k tomu pomalu spěje. Ale to není nic nového pod sluncem. Tohle to jsme měli s těma s německýma menšinama pohraničí. To není NSDAP, to bylo Freikorps. No, ale Heinleinova partaj, tak, ano. Takže ten vzor tady je, takže oni mají podle čeho jít. Nic nového pod sluncem. Ivane, prosím tebe, ještě další taková věc. Já jsem četl zprávy o tom, tak ty jsi o tom mluvil o tom Jarda Štefec, že v téhleté ukrajinsko-ruské válce, protože to válka je, co si budeme povídat, no, tak tam, že je poměr těch ztrát
7:1. Zhruba, ano. Jo. Pak jsem četl zase v nějakým časopise 6:1, jo? Tak se nebudeme hádat, jestli 6 nebo 7:1. Všechno jsou to odhady. Všechno jsou to odhady. A já jsem ale potom čet, že Ukrajina ozřejmila nebo oznámila počet padlých, tak 170 tisíc ukrajinských vojáků a 470 ruských vojáků. Hmm. Tam ukrajinská strana, já vím, že každá strana, teďka se jedna, Rusové, jsem to nečetl o nich, ale vím, že ta Zacharová mluvila o tom, že jsou tam už 100 tisíce ztrát na ukrajinské straně. Je to zhruba ten poměr 1:7, jo? Hmm. To znamená 7 Ukrajinců na jednoho Rusa zhruba. Pokud by někoho zajímala konkrétní čísla, Michal Svatoš vyhodil asi ve dvou nebo ve třech článcích rozbor, kde jsou tam normálně ty počty, jo, kde bere vzorek, porovnával jednotlivý to, takže se dospěl k nějakým číslům, která ta čísla odpovídají zase prognózám třeba z Randu, z toho amerického, jo, takže mu to víceméně sedí. Všichni v podstatě počítáme s nějakýma nepřesnýma údajema, protože pravdu to samozřejmě nikdo nebude vědět, ano. Protože když někam padne FAB, 1500, tak víš, že to hnízdo je vypáleno, najdeš tam 3-4 těla, ale ono jich tam mohlo být 50. Ano, tam ty se vypařili. Tam ty se prostě vypařili, jo. Kazetová munice, když vlítla někam, kde bylo uskupení nějakých vojáků, tak to z toho nadělala kaši a taky vyšprdlej, kolik to. Můžeš sbírat psí známky, ale jestli najdeš všechny, nevíš. Ukrajinci nezbírají své mrtvé, takže ta pole kolem té linie dotyku jsou plná mrtvých Ukrajinců. Někoho najdou, někoho nenajdou. No. Prostě někoho roztrhá. Každopádně, já jsem přesvědčen o jedné věci, že tato válka byla vyprovokovaná, to je celkem jasný, ale hlavně proč? No, protože tady už je několik století trvající snaha zlikvidovat Slovany. Ano. A není lepší nástroj, než aby se Slovani vybíjeli navzájem. Mezi sebou, přesně tak. A to se teďka právě děje. To se děje. Víš, tu otázku, co jsi otevřel, naprosto jako zapomíná. Nicméně při tom projevu Tuckera Carlsona, když tam se bavil s Putinem, tak Putin tam dával jeden příklad, kdy ruská vojska prostě nějaký opěrný bod obklíčili a křičeli na ně, ať se vzdají. A ty na ty ukrajinské straně jim řekli, Rusové se nikdy nevzdávají. Jo? A prostě střílali do posledního. Takže nehledě na to, že po obou stranách té linie v provozu na pojítkách jede ruština. Jo? S nějakou ukrajinštinou, kterou mají naučenou za posledních, já nevím, x let, ta se tam moc nepoužívá. Jednak je to ruština jejich rodná řeč, to je jedna věc, a druhá věc, tyhle ty umělý řeči na odborných věcech poznáš, jestli ta řeč je přirozená nebo umělá, protože ona nemá termíny. Jo. Jo? Takže oni, když to je odborný prostě dialog, tak jede v ruštině, protože jinak by se nedomluvili. Jo. Dokonce jeden člověk z Evropské komise nebo z Evropské nějaký potentát tak prohlásil, že Ukrajina tu válku prohrála, ať se nám to líbí nebo nelíbí, protože Rusové osvobodili už v tom Donbasu území, které je tak velké jako Belgie a Holandsko dohromady, a dneska jsem četl, že po dobití Avdijevky jdou nezatržitelně na západ. No už tam není nic. Tam už nejsou žádný opevnění přeci. Tam už není nic. Tak, jako oni se tam samozřejmě snaží vykopat nějaký zákopy, dělat opěrné body, ale už to nejsou ty
betonové pedlůstky propojené podzemníma chodbama, nejsou to ty systémy, jako byly v Bachmutu, jako byly v Avdějevce, jako byly v Mariupolu. To byly opravdu pevnostní uzly, které se dobíjely dlouho a krvavě. Teď prostě v podstatě až k Dněpru, už tam, tyhle ty všechny opěrné body, co jsem teď říkal, tak ty jsou budovaný od nějakého 14. roku. Ano. Jo? Oni se připravovali od 14. roku. Takže měli čas tam lejt beton a to. Teď už na to ten čas nemají. A opravdu až k tomu Dněpru už tam v podstatě nic není. Den co den v těch svodkách, ke kterým se dostanu, teď po pádu Avdějevky každý den je nějaký prostě osada, vesnice, který prostě opouští ukrajinská armáda a zabírá ruská. Takže oni postupují. Postupují pomalu, protože zase počty jsou neúprostný, oni potřebují, aby přežilo co nejvíc ruských vojáků. Tady nejsme v roce 43. Těžká logistika, vzdálenost dopravní. Jo. To je zpomaluje, jsem se dočetl. A tak to tam bylo i v tom 43. roce, ale jim jde o to, aby to co nejvíc jejich vojáků přežilo. Takže oni opravdu systematicky vyčišťují to území, které je před nima. Jo? To znamená letecký údery, raketový údery, dělostřelectvo a pak teprve ještě drony a pak teprve tam ten boják. Ivane, co říkáš na to, že Zelenský vyhodil Zalužnýho a dal tam toho, já nevím, jak se jmenuje, Syrský. Syrský, nebo tak nějak, který má přezdívku řezník z Bachmutu. No, Syrský má za sebou i neúspěšný kotel, který teď abych nekecel v 16. 17. roce, to bylo jedno z prvních vítězství doněckých milicí proti Ukrajincům, tak je tam nahnali do kotle a pak je teda propouštěli na základě tlaku OBSE. Ale teda pouštěli jenom vojáky bez techniky. Tenkrát se tím přikrývalo to, že v tom kotli byli kromě Ukrajinců i vojáci NATO, a tenkrát se o tom nesmělo vůbec mluvit, že tam jsou, tak on tam velel v tom kotli. Jo. Takže to byl jeho první propad. Takže Syrský je teď tam postavený jako obětní beránek, aby měl koho Zelenský zaříznout. Zalužnýho těžko mohl zaříznout, protože jeho popularita je na Ukrajině veliká, takže to by se mohlo taky stát, že by si vytvořil protihráče, který by v podstatě schodil jeho, tak aby zamezil... Je to pravda. Aby zamezil možnému vojenskému převratu na Ukrajině, tak ho postavil mimo službu a postavil tam Syrskýho. Mimochodem, od Syrskýho se distancoval jak jeho syn, tak jeho rodiče. Tak to zase nevím. No, protože my jsou to Rusové. Ano. Ivane, já jsem se dozvěděl, teďka nevím, kdo to tady říkal, jestli Štefec, nebo jestli to říkal Radek Oten, nebo kdo to říkal, nevím už, že působí nejenom ukrajinské jednotky jako záškodníci na území Ruska, ale že i třeba v Oděse jsou partizáni, etničtí Rusové, kteří tam dělají těm Ukrajincům veliký problémy, tam vyhazují ty transportní vlaky a všechno tohleto. Protože Oděsa je z velké části etnická, rusky etnická. Myslíš si, že by tato partizánská činnost mohla přispět k tomu, že by tam ta Ukrajina je neudržela tu Oděsu? Období toho, že třeba Kovpakova
brigáda měla velikost armádního sboru, která působila na Ukrajině, tak to nehrozí. Jo? A to z objektivních důvodů, protože máme kosmický průzkum, máme letecký průzkum, dneska každý má mobil, v mobilu je fotograf, teda no, foťák, takže něco takového vytvořit v podstatě technicky není možné. Jasný. Jo? Ale malé diverzní skupiny, ano, ty tam působí, působí i v hloubce ukrajinského území, nicméně není to nic, co by způsobilo, řekněme, převrat. Jistě. To prostě ta místní moc, ta síla je výrazně silnější než to. Tady pokud má Oděsa padnout, jakože padne, tak to bude tím, že tam přijde ruda, jako rudá ruská armáda. Ano. Co jsem to chtěl, ještě jednu věc se zeptám. Máš nějaké informace o tom, jaká je nálada v ruské a v ukrajinské armádě? Protože o tom hovořil americký kongresmen. Já si ty jména nepamatuju. Vím, že se o tom mluvilo. Můžeme říct, že ta situace je naprosto stejná, jako když končila stalingradská operace. Jo? Ukrajinci hledají, kde nechal tesař díru, a Rusové jsou, jak se říká, na koni. Ale jako bojechtivost, že ukrajinské armády, že ta morálka bojová upadá. No říkám, ty hledají, kde tesař nechal díru, a jak můžou utíct, tak utečou. Dokonce oni, viděl jsem ne málo videí, jak Ukrajinci z ukrajinských zdrojů bombardují ukrajinský vojáky, protože prostě už toho má plný zuby, zahodil flintu a šel k ruským pozicím, že se jde vzdát. Ano, oni je prý střílejí, no. No. Takže to... To jsou tam jako byly jednotky NKVD, třeba ve Stalingradu a vůbec na frontách, že tam přijeli dezertéry, no tak ty jsou v každé armádě takovýhle jednotky. No ale oni to, říkám, tady je to už masový. Masový. Tady je to masový. A když to porovnáme, tak v podstatě to, co je dneska v ruském zajetí, se pohybuje zhruba kolem 35 tisíc ukrajinských vojáků. Takže dneska Rusové mají v zajetí víc, než má celá naše armáda. Jo? Hodně si ty politologové a tyhle ty odborníci tak hodně spekulují o tom, že zaprvé jsou přesvědčeni, že v příštích prezidentských volbách ve Spojených státech už si nemůžou Američani dovolit úplně otočit volby, a protože má ohromnou popularitu Trump, takže oni tvrdí, že kdyby vyhrál na podzim ty volby, že budou na podzim ty volby Trump, takže by okamžitě nastal obrat ve válce na Ukrajině. Myslíš si, že by to Trump dokázal, ale že by chtěl něco tam vyřešit? On je proti NATO. On tvrdí, že NATO je naprosto zbytečný přívažek americké armády a stojí to moc peněz. Ale chtěl on by opravdu ukončit tu válku na Ukrajině, když z toho nejvíc peněz má americký vojensko-průmyslový komplex? Z války na Ukrajině má peníze především klika kolem Bidena a kolem demokratů. Ano, vojensko-průmyslový komplex. Nicméně Trump potřebuje Ameriku, aby se mu nezhroutila, to znamená, potřebuje podpořit i jiné komplexy. Jo? Stáhnout průmysl, postavit zpátky ostatní věci. A tenhle ten vojensko-průmyslový komplex se v poslední době zabýval, řekněme, vývojem různých sofistikovaných systémů, drahých zbraňových systémů a těle těch věcí, na kterých se dá jako hodně vydělat. Nicméně Americe jde o přežití. Pokud přijde Trump, tak Amerika má ještě šanci se udržet jako mocnost. Ne jako hegemon, ale jako mocnost. Pokud to neudělá, tak Amerika ruchne.
A když se koukneš na momentální stav kampaně Donalda Trumpa, tak on se už o nějaký Ukrajině vůbec, ale vůbec nezmiňuje. On řeší ty věci, které je v Americe pálej. On řekl jednou, a už to delší dobu, když začínala v podstatě ta kampaň, ano. Takže kdyby byl on prezidentem, že by skončila válka na Ukrajině během. No samozřejmě, protože to tam stáhne tam odsaď prachy, lidi a nazdar. Prostě. Kterých je tam asi několik tisíc poradců. A tak on by tam nějaký nechal, samozřejmě, hlediska diplomacie a tak dále, ale už by do toho nerval takový obrovský poradce věcí. V úvozovkách, to jsou normálně vojáci, tam slouží, protože jsem se dostal k nějakým informacím, že tam padli američtí vojáci a Angličani nějací a západní Evropy. No samozřejmě, protože tam máš Dánové. Rozumíš, tam řekne se, dá se tam technika. Fajn. Pošle se tam Dana třeba. Ano, jo? Ano. No ale s tou Danou se ta posádka musí naučit střílet. Ano. A to chvíli trvá. Jo? Pokud je to posádka, která už s něčím jiným střílela, tak ta se přeškolí, já nevím, za 2, za 3 měsíce. Ale oni tolik času nemají, oni prostě tu Danu vemou a hned jí tam postavějí a jdou si to střílet. Takže ty osádky, když budou slušné, tak budou minimálně smíšené. Jo? Že tam bude někdo, kdo s tím umí zacházet. A to máš Patrioty, to máš Abramsy, to máš spoustu různých radilokátorů a dalších zbraňových systémů, takže buď tam je úplně kompletní posádka, ano. Anebo teda je tam někdo, kdo tomu říká, rozumí, ty tohle, ty tak, tohle, a stojí za ním a na to nešahej. No, jasný. No každopádně je to velmi, velmi ošemetné. A teď se tě zeptám, protože se nám blíží konec první hodiny, na zásadní otázku. Ivane, jsi přesvědčený o tom, že to ty pucle, jak se skládají teďka, a ono to sobě navazuje, že to dospěje opravdu k tomu, že by tam ty státy evropské vyslaly svý vojska, tím by se dostali do válečného stavu s Ruskou federací, my bychom se logicky stali cílem. Myslíš si, že se k tomu opravdu ta Evropská unie odváží sáhnout? Samozřejmě, protože podle posledních rozborů, který jsme si udělali, já jsem to říkal i v pondělí, tak nejpravděpodobnější cíl před zahájením jaderné války je použití jaderné taktické zbraně proti takovému cíli, který by byl na jednu stranu bolestivý, ale na druhou stranu by nevyvolal odvetnou reakci. To nerozumím. To znamená, když by k tomhle tomu došlo, tak Rusům je jasný, že podle těch počtů nejsou schopni odvést, že budou muset použít jaderné zbraně. No, takže, to říkal Lavrov, takže jakožto výstražný jaderný úder na území Evropy by mohli použít jeden úder výstražný, aby prostě došlo Evropanům, že tohleto je čeká, pokud k tomu opravdu dojde. No a začneme počítat. Pobaltí je ruské. S velkou ruskou menšinou. Proč by tam stříleli? Ano. Polsko má obrovskou armádu, která stojí na běloruských hranicích. Když by se trefili do Varšavy, tak ty polský vojáky mají v Bělorusku. Ta reakce by přišla okamžitě. No, to nechtějí. Chtějí výstražný výstřel. Polsko má největší armádu v Evropě, když pomineme Američany. Takže, a nepočítáme Turky, protože to není Evropa. Takže to taky nepřichází do úvahy. Mm-hmm. Ano? Francie má jaderné zbraně, ta by mohla odpovědět symetricky. Ano. Anglie má jaderné zbraně, mohla by odpovědět symetricky. Chce to menší cíl. Slováky? No ale Fico křičí, já ne, já tam nepošlu ani nohu. Maďarsko? Orbán se snaží s Rusami maximálně spolupracovat, ale máme tady českého Petra Pavla, Čechy, kteří jsou po Spojených státech amerických druhý největší nepřítel Ruska, oficiálně oznámený. Takže logicky
výstražný jaderný výstřel, půjde sem. Na Prahu. Na Prahu, na Brno, na Ostravu, ale asi na Prahu. Většinou se střílí na hlavu. Ano. Tohle to jsou počty. Tohle to je třeba si uvědomit, v jaké situaci jsme. Tohle to by všichni ti mladí si měli uvědomit. Oni si totiž myslí, kteří, já když tu čtu ty diskuze, tak tam jsou u těch klávesnic všichni, že by na toho Rusa šli, ta nenávist tam je úplně obrovská. Ale vůbec si neuvědomujou, že stačí jedna prskavka a doprskali na tom počítači. No. A my jsme natolik malí a natolik bezvýznamní v Evropě, že by to vlastně s Evropou vůbec nehlo, takže Evropě by to nestálo za odvetu, ale konečně by jim došlo, že teda mají přibrzdit, protože jinak to další už bude salva. Hezky vyhlídky. Ano. Díky naší vládě. Fantastický. Díky našim voličům. Musíme to opakovat. Protože v roce 21, toto by se nedělo, kdyby tam nebyla tato skvadra. A v roce 21 my jsme varovali dlouho předtím a lidi zvolili tohleto. Zvolili tohleto. Mají tady ty výsledky. Mm-hmm. To je nejhorší vláda od... To je otázka. Já tvrdím, že to je nejhorší vláda od vzniku Československa jako státu. Je horší než ta okupace, teda ta protektorátní. Člověče, takhle jsem to nikdy nebral, ale každopádně určitě se nemají čím chlubit, ale protože to není naše vláda, je to vláda, která je nám dosazena, je nám dosazena v podstatě s porušením všech zákonů, s porušením zákonů, které je přikryto nejvyšším soudem. Takže jako aspoň vidíme, že veškeré takzvané elity, které jsou ve všech sférách, řekněme, společenského života, tak nejsou naše. Takže ano, jsme protektorát. Takže když budeme porovnávat ty protektorátní vlády, tak možná můžeš být pravdu. No, protože vem si třeba generála Eliáše. Co ten dělal pro české... Ten dělal všechno pro to, aby to tady přežilo. Ano, ano, jo? Ano. Taky ho proto popravili, že jo? Jo, takže... já... Vážení posluchači, blíží se nám přestávka, takže já bych řekl, že můžete se těšit na nějakou tu písničku, můžete psát na Davida, ten tady bude až v pondělí, na Ivana Kratos, to je samý Ivan, čověče. Veď? Kde se tady ty Ivani vzali? Nás mnoho. No, miliony! Co sem chodíš? Ty, Ivan David, Ivan Votava nám vysílá, Ivan Noveský. Ano. To je Ivanu. Víš? Můžete volat. A přijdou ještě další. A přijdou další. Ale nebudu ti zpívat běž dobu, Ivane, ne. Neboj se. Vážení, můžete psát SMSky a potom ve 4:09 i volat na telefon 731 727 756. Budu se snažit to nějak zkorigovat. Tak. Ivane, my si jdeme teď dát, ty si tady koukám, že tady žízníš, takže ve 4:09 vážení posluchači oběd naslyšenou. Máme po přestávce a ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, ahoj a dobrý večer. Ahoj, ještě jednou dobrý večer. Tak a protože tady máme dost dotazů z SMSek, tak se hned do toho dáme, co dobře říkáš? Tak jdu na první z nich. Dobrý den. Jo, tak to je SMS, která přišla z T-Mobile, jo? A přišla mi teďka. Takže další. Dobrý večer. Na Ukrajinu by měli jako první poslat posily anglosaské země, které tento konflikt rozpoutaly. Mají na svědomí všechno to neštěstí. Avšak podle vývoje to vypadá, že bude pokračování likvidace Slovanů střední Evropy, jak už se o to jeden pán s knírkem pokoušel, píše Pepa z Ostravy. Jo, má pravdu.
No, rozveď. Proč, no, proč oni chtějí likvidovat Slovany? On to už říkal, už to říkal Klausewitz, říkal to Bismarck. Hele, jsme v genetice, jsme v mystice, jsme v těle těch oblastech, které se špatně dokazují, nicméně slovanské národy mají cosi, co jiné nemají, mají dlouhodobou historickou paměť a hlavně, víš, máme ten, tady to svědomí, máme, těžko se nám věšej bulíky na nos. A to jsou všechno věci, které jsou prostě, řekněme, jakožto u podřadné rasy špatně tolerovatelné, protože jsme špatně ovladatelní. Proto nás jizikrovat. Protože jsme nevhodní jako otroci. A proto je to tragédie, že se tam zabíjí Slovan ze Slovany. Slovan Slovana. Přesně tak. Ona, Velká Británie vede válku s Ruskem už po několik staletí a vždycky se snažila jí vést cizíma rukama a hold to mají dobře naučený. No teď oni to říkají i Američané. Biden tehdy řekl, že američtí vojáci nebudou zasahovat na konfliktu na Ukrajině, no protože mají Evropany a mají Slovany. Takže tam budou posílat proti těm Rusům Slovany, ano. Když už by k tomu mělo dojít. Tak. Hrozný. Tak jdeme na další SMS-ku. Zdravím, pane Kapele, zdravím i pana Kratochvíla. Nevíte něco o hromadných hrobech ukrajinských vojáků, které slouží k utajený počtu mrtvých? Na Red Ted ukázali video jednoho vojáka, který to tajně natočil. Příjemný konec večera. Vaše posluchačka z Texasu, Anna Matěje. Nejdřív vememe televizi, telefon, potom vememe tu SMS-ku. Dobře. Jo, ještě jednou potom ji zopakuju. A, jo. Dobrý večer, slyšíme se? Halo. Ano, slyšíme se? Halo. Ajaj, že by nám to zase zlobilo? Halo. No, oni nás neslyšejí. Slyšíte nás? No já vás teďka slyším, ale ne. No mluvte, jste ve vysílání. Jste, přesně tak, můžete mluvit. No prosím vás, mluvím s panem Kapalem. Samozřejmě, když voláte do Svobodného rádia, tak kdo by tady byl jiný? Tady Jirka z Hradce, já jsem poslal teď toho pana Kratochvíla a měla být přestávka a najednou to zmizelo a objevilo se tam, že ten pořad byl ukončený. Až nějaký takový ty bláboli, že informace patří někomu jinému a takový ty. No tak to určitě nebylo od nás teda. No jistě ne od vás, ale vy jste přece na nějakém serveru, takže tam by neměli mít nějaký dosah. Prosím vás, my to vysíláme na zahraničních streamech. No právě, já vím, no a jak to, že oni do toho můžou takhle kecat? No to nemůžou kecat do toho ty streamy, do toho může kecat váš provider, ten, kdo vám tam ten internet zabezpečuje, ty do toho můžou kecat. U vás, ne u nám. My to máme zabezpečený, my to platíme, aby to bylo zabezpečený, ale tohleto, ten váš provozovatel toho internetu si to vysílání může zablokovat a pustit si tam, co chce. No tak to je pěkný průser. Já mám zatím takovou zkušenost, že je psaný monitor a ono vůbec to vysílání nejde, ale druhý den se to objeví na síti, takže si to poslechnu spoze. Dobře. Ne, vůbec nevím, že. Prosím vás, je tam ještě pán Kratochvíl? No, kdyby tady nebyl. No, se začí. Tak ode mě pozdravujte, nevynechám jedinej s ním pořad. Že je absolutně jednička. Dobře, děkuju moc za pochvalu. Takže vy nevíte, jestli vás lidi slyší nebo ne. Ale vidíme to tady na grafu. Prosím? Že to tady vidíme, kolik nás lidí poslouchá, my tady na to máme takový speciální pořad, program. Jo. No tak zatím tady není vůbec. No tak to je buď vinou vašeho
monitoru nebo vašeho počítače nebo providera. Tak jo, nebudeme to zdržovat. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Já jsem totiž v průseru, že já nedokážu se naladit na nějaký jiný tenhle zdroj. Tam máte uvedený nějaký tunel, já nevím co, ale na to já nestačím. Takže já... A nebo v archivu, když se to objeví, jo, tak... Ano, ano, to, tam se to objeví ze spoždění, protože to je na YouTube nejdřív. Tak, každý vysílání Bety sleduju pečlivě. Děkujeme, takže jo, mějte se hezky, naschle. Taky hezky, naschle. Tak to bylo, tak já zopakuju tu otázku. Že tam jsou tajné hromadné tajné hroby, teďka musím odmítnout telefon, ukrajinských vojáků, které slouží k utajení počtu mrtvých. Na Red Acted ukázali video jednoho vojáka, který to tajně natočil. Při příjemný konec večera vaše posluchačka z Texasu, Anna Matije. Tak... Co se týká takhle, pokud jsou samozřejmě velké lidské ztráty, tak z hlediska, aby se zamezilo vzniku infekčních chorob, je třeba prostě ty vojáky rychle pohřbit. Jo? Řekněme, v těle těch podmínkách teď, které jsou na Ukrajině, kde je tam zima, tak v podstatě se nemusí tak spěchat, ale obecně je třeba spěchat. Prostě je třeba je co nejdřív pohřbit, protože by se mohli ti živí vojáci nakazit infekčníma chorobama z těch mrtvol. Řeší se to pokud možno co nejrychleji, řeší se to tím, že se jim odeberou známky, aby se zjistilo, kdo tam je. Jo? Prostě provede se tato zběžná identifikace, někdy to jde projít, provést, někdy to provést nejde, zvlášť když mu chybí hlava a ta známka tam prostě nejde. Říkám, někdy se stane, že prostě se sbírají opravdu jenom kusy masa. To je jako u velkých dopravních nehod, tam taky kolikrát, když je to opravdu velká rána, tak se neví, komu co patří. A není čas dělat nějaké pohřby, prostě se udělá velká jáma, ta těla se tam naskládají a zasype se to nehašeným vápnem právě z hlediska toho, aby se na tom prostoru dalo dál normálně žít. Takže to, jestli se utají počty nebo neutají, to s tímhletím v podstatě nějak moc příliš nesouvisí. Jo? Horší je to, že víme, že na té Ukrajině u spousty zraněných místo, aby se zachraňovali, tak se odebírají orgány a velice dobře se s tím kšeftuje. Těchhletěch, řekněme, nelidských procesů, tam bylo zachyceno několik, takže jo, jev, který prostě bohužel do války patří. Do války patří, ano, ty hromadný hroby. Ano, ty hromadný hroby. Tak další telefonát teď. Jenom. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Juraš, já zdravím pana Kratochvíla. Dobrý večer. Já bych se jenom chtěl odpat k tomu, co volal ten posluch. Mnou. On vás totiž asi před hodinou YouTube zablokoval ten živej stream a tam, že používáte obsah, který patří někomu jinému. Prostě taková nějaká standardní hláška. Takže to je prostě věc YouTube, to není věc poskytovatele nějakého internetového. Dobře, děkuji. Ano, jestli to poslouchá na YouTube, tak je to věc YouTube, ano. Takže to se asi nedomluví. Dobře, děkujeme za informaci. Doufám, že YouTube vám nepřestane uveřejňovat ty videa, protože já to poslouchám jako podcasty v podstatě na YouTube. Já doufám taky, že ne, nevím, co se to tam stalo a ono už to... Nevím, ale to se zjistí, protože to Martin Duka zjistí. Jo? Dobře, děkujem. Jo, tak já nebudu zpracovat a přeju hezký večer a naschledanou. Naschledanou. Zdravím, pan Vítězslav Pilmajer by mohl vysvětlit historii a současnost bojů proti Slovanům. Pozvěte ho do rádia, děkuji, Petr z Norska. Nevím, kdo to je, pan Pilmajer.
A co se týče slovanstva a slovanstvu, tak já mám každou neděli populárně historické cykly a mluvím hodně o Slovanech, už jsem o tom mluvil v současné době. Tady probíhá velký cyklus České národní obrození a buditelé, takže o těch Slovanech já toho vím taky poměrně dost. Takže a pana Pilmajera ani neznám, jo. Třeba se objeví. Tak, ale co chci říct, dostal jsem konečně kontakt na klimatologa pana Pokorného, tak bych ho chtěl oslovit a chtěl bych ho do pořadu. Tak vemu teď ještě další telefon, pak vemu SMS-ku. Dobrý večer. Haló? No, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kapal, posluchač Josef z Vysočiny. Já jsem se chtěl zeptat, mně vypadl signál na internetu. Nevíte, co se stalo? Jestli to posloucháte na YouTube, tak o tom teďka hovořil posluchač přede mnou. Tak to... Ano, na YouTube. No, tak si najděte svobodneradio.com, tam to hraje normálně. Jo, tak to vyzkouším. Dobře, děkuji. Jo, děkuji, prosím. Naschledanou. To je přesně ono, oni to poslouchají lidi na YouTube a přitom tady od nás jde nerušený vysílání na svobodneradio.com. Tam se objeví naše logo, naše stránky, když si tam kliknou, teď právě se vysílá, kliknou na to a už to hraje. Tak, vemu SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové, naše vláda je strašná, ale prezident je vrchní velitel armády. Neudělá nic, co by nás tragicky zničilo. Možná, že v dobrém překvapí. Zdraví, chci mír Michal 62. Já bych chtěl mít, pane Michale, váš optimismus. Já taky. Jenom řeknu jednu věc, Ivane. Četl jsem takový názor, že to je zrádce, protože on přísahal Varšavské smlouvě, on studoval v Moskvě vysokou školu vojenskou. Tuto přísahu ho nikdo nezbavil a teď potom přísahal NATO a pak jsem se dozvěděl od jeho samotného, že on tam v podstatě u nás ho tady velebili jako jednou z nejvyšších představitelů a on potom říkal, no já jsem v tom NATO dělal asi něco jako zapisovatele. Jo, to říkal pan prezident. Takže, pane Michale, já tomuhle tomu člověku nevěřím ani pozdrav. Ivane? Já trošku ho zastoupím, řekněme takhle, budu ho malinko obhajovat. Já jsem taky přísahal Československé socialistické republice, pak po nás chtěli ještě dvě další přísahy a pak už radši nechtěli žádnou, protože z Československé socialistické republiky se stala Česko-federativní pomlčka a já nevím, co všechno. Československá federativní republika, no, ČSFR. Takže tam to šlo, každého půl roku by se mělo přísahat něčemu jinému, tak pak už to po nás nechtěli, protože už to bylo, i jim došlo, že je to nesmysl. Po rozdělení na českou a slovenskou část jsme si museli vybrat, jestli jsme Češi nebo Slováci, což bylo pro řadu z nás a pro mě taky velmi, řekněme, frustrující. Nicméně museli jsme se s tím vypořádat, kam patříme. Takže tímhle tím jsme si prošli všichni, kteří jsme měli v té době uniformu. I on, i já. Jo? Třeba, jako já se nestydím za to, ale vem si to, že já jsem byl major Varšavské smlouvy a podplukovník NATO. Prostě to přines život vojáků, prostě lidí v uniformě, kteří tady prostě byli. A takže z tohletoho hlediska toho člověka nějak dehonestovat, jako to je nás spousta, jsou nás tisíce, ale nejsme prezidenti. Ale nejsme prezidenti, ano, nejsme prezidenti. Protože na prezidenta by měl být člověk naprosto čistý. Bezúhonný. Kdo je naprosto čistý a bezúhonný, který mu je, já nevím, 50 let. Každý má za sebou něco. Já vím, ale jsou lidi, kteří se nedopustili ničeho odsouzení hodného. Jo, i vysocí lidi jsou takoví. A tady ten člověk ale podle mě důvěru nemá. Ale tady v kotáze pana Michala, myslíš si,
že prezident Pavel je, jejich prezident Pavel pětikolky NATO z Američanů je ten, který by nás chtěl zachraňovat? Ne, nechtěl. Nechtěl. On v podstatě tím, že se dosáhl takové vysoké funkce, jakou dosáhl toho zapisovatele, jak on to tvrdí, on byl předsedou nějakého výboru, který právě ten výbor je udělaný na to, aby jsme my, kteří jsme ti pomocné sbory v této obrovské armádě, aby jsme měli pocit, že jsme partnery. Ano, ano, ano. Jo? Aby jsme měli pocit, že jsme partner. On o ničem nerozhodoval. Přesně, jeho nikdo k nějakému rozhodování nepustil. No. Jo? O tom rozhodovali američtí generálové, co se bude dít. Nicméně jeho úloha byla politická, aby jsme si mysleli, že jsme rovnoprávní, i když nejsme. V podstatě tuhletu pozici asi vykonával velmi dobře, protože teď nedělá v podstatě nic jiného. Na této funkci on nedělá nic jiného. No já jsem dneska četl, dneska nebo včera, že prezident Pavel se promlčil kampaní, protože on nijak moc nevystupoval, jeho projevy byly ze začátku naprosto zmatené, takže tam bylo napsáno titulek, prezident se promlčil kampaní. No protože on měl dělat stafáž Nerudové, on měl stát za ní, a, je to Nerudová, ale Nerudová to tak podělala nechutně, že v podstatě museli vytáhnout jeho. No, jo? No. Protože Nerudová neudržela jazyk za zuby, když to ona. No. Jinak já ti řeknu jméno prezidenta, kterýho si vážil a vážit budu, a který se za svoje činy nikdy nemusel stydět. Ano, Ludvík Svoboda. Přesně tak. Mi nemusíš říkat. To byl člověk, který se nemusel za nic stydět. Ani za ten 68. Ne. Tak jdeme dál. Takže pane Michale, kdyby překvapil v dobrém, tak by to byl asi takový zázrak, jako vyhrát první cenu ve sportce, nebo v čem se to teďka hraje. Jeho úloha je jiná. Ano. Další dotaz. Dobrý večer, jen pro informaci. Poslouchal jsem na YouTube a nějak se to zablokovalo. Děkuji, posluchač Jaroslav. Znova opakuji, poslouchejte to na svobodneradio.com. Tam to jede přímo od nás, to je naše vysílání, tam to nikdo nezablokuje. Doufám, že už tomuto problému se nebudeme věnovat. No, protože to psali dřív, že? Já vím. Dobrý večer, vážení. Tak nám tady už oficiálně na ZDF, to píše asi posluchačka z Německa, ukazují ty mrtvé Ukrajince na polích. Ukrajinec říká bez studu, no jo, ty zraněné jsme odnesli a pro ty mrtvé se potom vrátíme. To je asi, abychom si na to zvykli. Otázka. Myslíte si, kdyby byl odvod, že by se konečně Češi zvedli nebo budou držet ústa a doufat, že to jejich syn nebude? Můj děda padl ve druhé světové válce. Ten dopis se dostala moje babička, bych nikomu nepřála, píše Milena. Těch dopisů bohužel s vysokou pravděpodobností přijde mnoho. Uvědomte si, že stát je organizované násilí a pokud někdo nechce, tak je k tomu přinucen. Podívejte se na Ukrajinu. Kolik lidí nechtělo, uteklo, ale stejně jim to nebylo nic platné. Nahání je tam psy. Jo, to prostě ten systém je natolik efektivní, aby ty lidi na tu frontu dostal. Prostě ten stát takhle funguje a i když nefunguje v jiných oblastech, tak v tomhletom směru fungovat bude. Nechci nikomu malovat prostě čerta na zeď, ale nechci ani malovat vzdušné zámky, protože tak to je. I za první světové války spousta lidí padlo, koukněte se, v každé vesnici je ještě do dneška prostě pomníček. A v českých vojáků padlo za první světové válce nespočetně víc než za druhé, protože v té válce byli od začátku na obou stranách, to je popravdě řečeno. Ano. Jo, to je, máš pravdu, jsou malinké vesničky, vedle tady k nás je taková malinká prťatá vesnička, a protože se o to zajímám, tak jsem tam viděl ten pomníček,
tak jsem se tam zastavil, ta vesnička má, jestli má 60 baráků a je tam 12 men padlých. 12 chlapů. 12 chlapů padlých v první světové válce. No. To bylo strašné, ano. No. Jinak, jak to bylo v té první světové válce, to se můžete dovědět i v vyprávění mého dědy, který prožil na obou stranách s Rakouskou-Uhorskou povolali útek do Ruska. Po zajetí byl francouzský legionář, prodělal bitvu u Koňaku, vrátil se s prezidentem Masarykem, byl jeho jakoby osobní stráž. Je to v knížce Osudu legionáře popsané, co všechno děda vyprávěl. Uhum. Tak jdeme dál. Myslíte si, co říkala ta otázka, to jsme nedovedli, že kdyby to k tomu došlo, k tomu odvodu a posílání těch českých kluků na tu vojnu, že si, jestli by se Češi konečně zvedli k odporu? Nezvednou. Jsem říkal, stát je natolik dobře připraven na to, že prostě nějaký ten odpor by musel být organizovaný, musel by být řízený a... Revoluce. To je v podstatě revoluce. Ano, a organizovaný odpor je revoluce. A k tomu nejsou vytvořeny podmínky. Každý, kdo o tom začne jenom mluvit, tak už bude pod dohledem tajných služeb a nedej bože, když se sejdou tři takový, tak hned jsou pro výstrahu zavřený nebo prostě nějakým způsobem ostrakizovaný, aby nemohlo dojít k masovému projevu v tomto směru. Ano, a už by to bylo zločinné spolčení. Ano. To se nám chtěli taky, to se nám chtěli u toho soudu přišít zločinné spolčení, když jsme se bavili o 80 let nebo staré události. Jo. Politický proces, jak vyšitý, 50. leta jsou tady. Mm-hmm. Tak jdeme dál. Dobrý večer. Mě děsí ta věcnost, když se mluví o mrtvých. O těch klucích, kteří kvůli nějakým idiotům a jejich hlouposti a chamtivosti dnes umírají. Konec mladých životů, neuvěřitelné. Evropské matky by měly povstat a pokusit se zastavit ty válečné šílence, aby jejich synové neskončili ve válečném poli a mrtví. To je absurdní doba a vývoj světa. Ruský prezident v rozhovoru s Tuckerem Carlsonem zmínil, že jim jde o denacifikaci Ukrajiny. Jak se to může vyvíjet? Marian K., Severní Morava. A dodátek PS. A souhlasím s tím, že můžeme z mého pohledu hloupějším voličům poděkovat za tu situaci, ve které se teď nacházíme. Mm-hmm. Tak co říkáš na ty matky evropské, že by se měly... K té první části není to nic nového pod sluncem. Když řídíte stát nebo velké společenství lidí, tak prostě lidé se rodí a lidé umírají. To je přirozený proces. Je pravda, že přirozený proces z našeho hlediska by mělo být umřít v posteli. Nicméně byly období v dějinách, kdy muži umírali především s oštěpem v ruce. Botech. Prostě botech, jo? A nebo v laptích, to je jedno prostě. Protože bojovali buď s divokou zvěří, anebo s jinými bandami. Takže to násilí je v naší kultuře, ať se nám to líbí nebo ne, a musíme s tím počítat. A ano, emoce, dobře, jsou především, řekněme, ta ženská stránka každé naší osobnosti, protože v každém muži je i kus ženy. Nicméně, pokud chcete řídit společnost a chcete ji řídit dobře, tak určitá dávka toho cynismu, jak to říkal on, je bohužel jako nutná. Jinak před druhou světovou válkou, když se v moci kdral Hitler v Německu, tak byly obrovské demonstrace protiválečné a proti nacistické. A jak to dopadlo? No okamžitě se tam až milionová armáda SA jede košile a ty jejich demonstrace byly rozháněni, byli tam mrtví, byli tam zkrátka takovým terorem, že ty lidi toho nechali, protože by přišli o život. A vemte si jenom, kterým roce se začaly zakládat koncentrační tábory. To nebylo až za války, to bylo, jakmile se dostal Hitler k moci a koho tam zavíral, no politické odpůrce. Takže
Takže takhle, takhle ono to bylo. A pane Mariane, takhle by to dopadlo i s těmi ženami, kdyby protestovali. Protože i když budou ty ženy protestovat, furt tam bude nějaká žena nebo muž, který to bude organizovat, takže prostě tyhle toho najdou, vytáhnou a organizace se rozpadne. Odpor se rozpadne. Tak. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím pana podplukovníka, nejlepší dvojce, že jo, na Svobodném rádiu. A díky. No, srdcovka, no, tak to známe, chlapi, ale já se chci zeptat takhle, jako, já to vidím, mně ještě zůstalo nějaký to kritické myšlení v hlavě, jo, a já to vidím právě kriticky, protože ty eurovolby a teďkom všechno, co nás čeká, tak když vidím, kolik vzniklo nových straniček a stran a všeho možného, ty hlasy se rozdělí a ty buňky nahoře, Ropušan a tohle, to jsou buňky, oni mají placené buňky, které se nám jenom tlemějí do ksichtů, jak se nedokážeme prostě sjednotit, jo. A to je náš velký průser prostě. To je náš velký průser a takhle jsem to chtěl říct a je, hlavně je nezdávat se jedna sám za sebe. Lidi, kopejte si bunkry, kopejte si nějaký podzemní kryty, kam smysl. Budete mít možnost. No, aspoň na ten začátek, jako má smysl bojovat za naší zem. A ano, to má, ano, ale přežije, kopat si bunkry, Pepo, tak, kopat si bunkry, no, to, kdyby to bylo ten nejhorší scénář, jak o tom mluvil Ivan Kratochvíl, tak nám nepomůžou bunkry. To by museli být bunkry protiatomový. Jo, takže to je úplně mimo mysl. No. Já to beru o jednotlivcích, protože města a kraje se na nás vyprdly, že jo, s tímhletím nějaká bezpečnost a tohle to nikoho nezajímá. Jasně, Pepo, prosím vás, vy jich tady hodně. Ne, já jsem chtěl jenom pozdravit. Jasně, děkujeme. Podporujeme a děkuju za hezký pořad. Díky, dobrou noc. Dobrou noc. Dobrý večer. Jo, to je o těch mrtvých, jo, to co jsem jo říkal, takže mám další SMS-ku. Vážený pane kapele, cenzor zasáhl místo vysílání na obraz, se tento živý ukončen kvůli dlouhodobě nemotorovanému nemonitoru obsahu patříc někomu jinou. Panu Kratochvíl píše Lenka. Paní Lenko, nedívejte se na YouTube. Můžete se koukat na náš kanál svobodneradio.com, tam to nikdo nezastaví. Ale ona ti neslyší. Jestli mě neslyší, no tak je to potom špatný, no. Zdravím, dobře se vás poslouchá na Radio Box aplikace. To pro lidi mající problémy s připojením, píše pan Vávra. Tak děkujeme za informaci a znova to opakuju. Proč to lidi nekoukají na našem webu. Tak, dobrý večer, pánové. Otázka na pana Kratochvíla. Proč by Rusko muselo jako cíl použít nějaký evropský stát, co jaderný výbuch ve stratosféře a následný EMP? Rázem je Evropa ve středověku. Zdraví Petr z Francie. Zní to hezky, ale ten pozemní úder bude viditelný. A hlavně výstražný. Tak. Když to bouchne někde ve stratosféře, tak se může říct, že neví, kdo to byl, jak se to, a jestli to nebyl meteorit a dá se to zamaskovat různýma věcma. Když to, tohle to bude jednoznačný a nepůjde od toho uhnout. Já to nechci, jo? Já to nechci. Ale je to logický, že by to... Je to logické vyústění situace. Na druhou stranu jsem četl, Ivane, o tom, co tam psal ten posluchač z Francie, Petr, tak jsem o tom četl taky články, že se bojí Američané vůbec, že se bojí světová veřejnost, že se ta válka jaderná může přenést právě do vesmíru.
že dneska už mají obě dvě strany vesmírné atomové zbraně a ten jev EMP, no tak ten by tady zničil veškerou elektroniku, ten by tady zničil všechno, aby bychom byli opravdu ve středověku. Je otázka, jak ten elektromagnetický impuls bude velký, protože jsou místa, které budou odstíněny, tam to nebude tak silný. Ono taky, ta energie klesá se vzdáleností, takže když to bude hodně vysoko... Nemusí být ve stratosféře, to není tak vysoko. No dobře, ve stratosféře to je kolik? 20 kilometrů, 40 kilometrů? Už je to 40 kilometrů, jo? A tam je otázka přímé viditelnosti a dalších věcí. Jo, říkám odstínění a tak dále. Ale to je jenom, co se týká elektromagnetického impulzu, ale i když to bude vzdušný úder, bude spát, jo, bude pronikavé záření, takže... Já o potom mluvím, Ivane, proto, že tady před nějakými lety byl šílený velký výboj na Slunci, elektromagnetický, a poskytlo to část Severní Ameriky a Kanadu a totálně jim to tam vyřadilo veškerou elektroniku, a to ještě nebyla ta elektronika na této dnešní úrovni, kdy řídí úplně všechno. A byl to jenom velmi silný ten nějaká erupce a velmi silný elektromagnetický výbuch. Ve srovnání se Sluncem tyhle ty naše prskavky, které používáme, jsou zanedbatelné. Jo? Nicméně ano, Slunce, když bude chtít, tak dokáže udělat výrazně vyšší. Ano. A nemá tam ten radiační spad a tyhle ty další věci, to je pravda. Ale zase záleží na tom, jestli je to odstínění, není to odstínění, jo, a tak dále, a tak dále. Ale to má Petr pravdu, že bychom se osvěli ve středověku, protože když si to vemu, kdyby to tady opravdu ten impuls přišel, Ivane, tak tady se pobijeme o potraviny, protože to nikdo nedoveze, nikdo to ani se nedostaneme, to bychom museli vzít útokem a rozbít ty okna v těch supermarketech, že se neotevřou dveře. To je to nejmenší. Já vím, ale... Tam jde o to, aby v tom supermarketu vůbec něco bylo. Přesně tak, za chvíli by tam nic nebylo. No, protože tady se dováží několik aut denně do těch supermarketů zboží. Teď se koukni, jak jsou narvané dálnice. Naprosto zbytečně. Ano. Jo? Ale říkám, bavíme se, tady jsme už v počtech pravděpodobností, takže spousta jich klekne, ano, ale některé to přežijí, takže nějaké nouzové zásobování. No každopádně je to rozvrat společnosti jako takový. Jo? To jako o tom žádná. Já bych skoro řekl, že nejhorší by bylo chování lidí. Protože když byl velký blackout právě ve Spojených státech, tak ten trval asi dva dny, 20 dny. První den to bylo zaražení ty lidi a druhý den se začalo rabovat. Druhý den. No protože lidi jsou zvyklí si dneska objednávat všechno po telefonu, a když dostane hlad, tak začne řešit, že má prázdnou ledničku a tak dále. Jako v tomhletom věku my žijeme opravdu z ruky do úst. Takže ano, máš pravdu. Když přijde blackout, tak jak to máme ze zkušeností už ověřený praxí, tak ten první den se akorát udělá spousta dětí, protože lidi pro nedostatek jiné zábavy se začnou věnovat sami sobě, když to řeknu slušně. Ano. A ten druhý den už jim dojde, že to teda není sranda a začínají tyhle ty rabovačky. Ano. A ten třetí den už se zvednou i normální lidi, protože už je to 3 dny, kdy nejde elektrika, takže už potom nejde voda a v těch velkých městech začne být v podstatě ten průser, který jsme tady řešili s těma hromadnýma hrobama, ale tady to je z hlediska fekálií a ty lidi se musí pohnout. No. A začne se to mlátit mezi sebou. Ano. Tak další telefonát, velmi dobrý večer. Dobrý večer, už můžu mluvit. Ano, můžete. Ano. Stište si rádio, prosím, je to tam slyšet. Už můžu mluvit? Ano, můžete. Dobrý večer.
Haló. No, můžete mluvit, povídejte. Ano. Jo. Dobrý večer, pane Kapa. Jo, tu mám, tak. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím vás oba dva. Já vás poslouchám z vašeho studia, dá se říct. Vidím tady krásný znak a hlavně mě vyhovuje, že tam máte i program vysílání, takže já vím, kde co vysíláte, kdy. A chtěla bych se pana Kratochvíla, kterého poslouchám mimochodem u Petra Bureše, tam má taky krásný pořad. Takže bych se ho chtěla zeptat, co říká na to, že Rusové chtějí vlastně odstoupit od smlouvy s tím Německem. Jak by to vypadalo? Děkuju pěkně a hezký večer. Naschledanou. Dobrý dotaz. Výborný dotaz. Děkuju za něj. Ono v podstatě, když jsme tady se bavili o tom, kdo si zaslouží ten preventivní úder, tak jsem se vyhnul Německu, protože Německo se řeší jinak. Německo tenkrát ještě teda Sovětský svaz podepsal smlouvu o sjednocení Německa. Kromě něho samozřejmě to museli podepsat všechny válečné mocnosti, protože Německo je poraženou zemí a jedná se o okupované území. A v rámci té smlouvy byly stanoveny podmínky, za kterých prostě tato smlouva platí. Kromě jiného je tam, že se nebude rozšiřovat NATO dál na východ a že zbraně, které budou v Německu, tak nebudou použity mimo Německa. Jo? Že německé zbraně nebudou použity mimo Německa. To už dávno není dodržováno. Proto taky chce Putin návrat NATO před rok 97. Ano, ano. A protože samozřejmě Rusko bylo ještě z hlediska té globální politiky slabé, no tak se tenhle problém nevytahoval, protože pokud někdo poruší zákon, tak ho poruší, ale pokud není moc, která by ho donutila k tomu, aby ten zákon dodržoval, to znamená, aby ho někdo potrestal za nedodržení. Tak, a nebyl nikdo, kdo by trestal. Takže to tady nebylo, takže bylo zbytečné. Nicméně Rusko se dneska dostalo do stavu, kdy je schopné nějakým způsobem odolat NATO, už je schopné se mu postavit, takže v podstatě tenhle problém vytáhli na světlo boží. Čímž zdůraznili, že vlastně jsou porušovány podmínky této smlouvy, tak ať se všichni, kdo to podepsali, chytí za nos, protože odstoupením Ruska od této smlouvy znamená, že NDR se stává opět zpátky to, co bylo po druhé světové válce, to znamená sovětskou okupační zónou a Američané tam nemají co dělat, mají se tam vrátit Rusové, protože Rusko je následnický stát Sovětského svazu. To by se v tomto případě opět začala uplatňovat postupnická dohoda. Ano. A to by byl samozřejmě v uvozovkách obrovský řev. Ano, ano, to by byl průši. Protože to Německo je trošku větší než Kaliningrad a je kousek dál na západ než ten Kaliningrad. Takže to je jenom takový, řekněme, diplomatický šťouchaneček, který na daný okamžik, teď co máme, je těžko vymahatelný. Rusko na to ještě nemá, aby tohle to fyzicky provedlo. Nicméně to neznamená, že to za půl roku, za rok, za dva nebude schopný udělat. Protože Rusko jde nahoru a síla NATO je v podstatě díky péči, ano, díky péči Spojených států v podstatě klesá dolů. Ano, ano, protože hospodářství Evropy jde cu grunt. Ano. Celé. Celé. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer. Chci se zeptat, zda momentálně probíhá někde cvičení NATO, protože opět je manipulováno s počasím. Děkuji za odpověď, Rolincová. Není to Darinka. Ne. Není tady napsáno, jenom Rolincová. Cvičení NATO probíhá už, teď ani nekecám, 14 dní a bude ještě probíhat nějaký měsíc a půl. Kde? V Evropě. Je to největší cvičení NATO, probíhá v Polsku, v Pobaltí,
Účastní se na tom 100 tisíce jednotek a nacvičuje se zadržování ruského expansionismu nebo tak nějak. Ano. Jo? V podstatě se nacvičuje přesuny amerických vojsk z Německa směrem na východ Polska a do Pobaltí a nasouvají se další jednotky a technika do Pobaltí a do východního Polska. V podstatě je to příprava na tu třetí světovou válku. Je to z dalších, řekněme, těch eskalačních stupňů, takže nám ty hodinky opravdu kmitají na ty 12. Ano. V podstatě, ale teďka je zase zprávu, jsem četl, že Orbán Maďarsku jako vyměkl, psali, a že podpoří vstup Švédska do NATO. Ano, to podpořili. Ale dneska jsem četl, že zase to Orbán zablokoval nějak. Že se vstup Parlament Švédska, to odsouhlasil, ale... Že se vstup Švédska do NATO pozdržil, protože tam Orbán zase něco proved. Parlament to odsouhlasil. Otázka je, jestli on jako prezident to nevrátil z nějakých procedurálních důvodů. Ano, jo, je to možné. Je to možný, teda, no. On je předseda vlády, on není prezident. Ne, ale oni nemají prezidenta, prezidentka odstoupila. Mají nějakého nového, teďka nemají? No, prezidentka, ta odstoupila, teď ne, pátek nebo v sobotu, takže oni jsou takový v nějakým, no jestli ona odstoupila, musí udělat prezidentské volby, no, to chvíli trvají. Takže přebírá to premiér. Potom její. Takže to přebírá premiér a ten to mohl vrátit parlamentu, protože není, on je v zastoupení, takže se to musí počkat, až bude nový prezident. Já jsem ten článek celý nedočetl. Já jenom fabriku z toho, co si tak řekl. Já jsem jenom četl titulek a pár se a potom jsem musel zase něco jí pomáhat. Jo. Takže jsem nedočetl. Ale jenom, že to je zablokované. No tak, tohle to je možný, pravděpodobný to. Jsem vědět, jestli jsem se trefil. A co se týče s tím manipulací s počasím? No, tak s počasím se manipuluje pořád. No, to jako to poručíme větru, dešti, to už tady několik let se tady dělá. Já tomu moc tomu, že se uměle manipuluje počasí, moc tomu nevěřím. To, že je teďka v únoru teplo, tak já jsem zažil v roce, já nevím, 75, 6, 7, nevím přesně, to jsem měl ještě velkou zahradu. A 14. února, to si pamatuju, jsem musel síhat stromky, kterých jsem tam měl 60 ovocných stromů. A síhal jsem to v krátkém rukávu. Takže to počasí tady... To, že je jednou teplo v lednu a po druhý zima v červenci, já vím, že k těm výkyvům dochází. Jde o to, že manipulaci počasí, to, co umíme, je jednak frekvenčním působením, ale i chemickými sloučeninami. Jo, to, že se tam rozprašuje. Zadržovat déšť, anebo tak, vyvolat déšť. Tak, to všechno, to víme už po desítky let. A s tímhletím se samozřejmě manipulovat dá. Dá se vytvořit jádro cyklónu. Jo, tohle všechno umíme, jenomže my to umíme jenom částečně a my to neumíme řídit. Jo? Takže v podstatě jsme na úrovni s tím počasím asi tak, jako když opice veme do ruky samopal a teď najednou zmáčkne kohoutek a ono to střílí. Ona neví proč, jo, neví, jaký to má dostřel, neví, jak se přebíjí, ale našla a strašně si jí to líbí, že z toho ty kuličky lítají. Takže přesně v tomhle ty zhruba úrovni jsme my, co se týká řízení počasí. Takže my něco vyvoláme a pak se nestačíme divit, protože samozřejmě ten atmosférický obal Země je natolik složitý, že tam začnou lítat takové procesy, že nevíme, co s tím. Jo? Takže... Ale příklad tady máme už z delší doby, když byla olympiáda v Pekingu, no. Tak tam oni Číňané uměle zadržovali příchod monzunu. A protože to měli vypočítaný, tak ten monzun měl přijít až za 17 dní. Ale 15. den byla nějaká cyklistický závod žen na kolik kilometrů, 200 nebo kolik. A oni už to neudrželi chemicky a přišli tam, zkrátka se tam rozřízla
Obloha, v podstatě vak s vodou, protože tam ty holky jeli ve 30 cm vody v mžiku na silnici, pádu, všechno. A tak se potom ty organizátoři, že to už nešlo udržet, ale 14 dní to opravdu udrželi, no, že tam nepršelo. Jo? A to byl monzun, takže ho zastavili. Říkám, že my to jako lidstvo umíme, ano, ale umíme to na úrovni toho opičáka. Přesně tak. Tak, protože je hodně hodin, takový mám poslední dotaz. Jen co se mi to uměje. Ještě jednou Petr. Instagram už odstraňuje fotky a videa zničeného Ebrem se z důvodu špatné reklamy pro výrobce. Já snad prasknu smíchy. No jo, samozřejmě, protože to je jeden z významných obchodních artiklů. No a jestli se nemýlím, tak ten střelec, oni teda ho dobili, on nešel jednou raketou, on snad nejdřív dostal dronem a pak ho dostali protitankovou řízenou střelou, toho jako dodělali úplně, že pak vyhořel, takže ten střelec, jestli se dobře pamatuju, tak dostal 10 milionů rublů, protože nějaký zpěvák to na to... Symbol. Je to symbol. Nějaký zpěvák na to prostě vyloženě dal na prachy. Já tady mám otázku, kterou jsem bohužel přeskočil, je velmi důležitá. Já jsem se totiž na ní chtěl zeptat, ještě v tom první hodině nedošlo na to. Takže ji přečtu teďka. Dobrý večer. Chci se zeptat, co si myslíte o V4. Nebude to konec, pokud máme Fialu a Poláci toho hňupa? Michal Starovičky. Co se týká V4, už jsme přes čáru, takže pár jednoduchých vět. Nebude to V4, která bude malovat hranice v Evropě. V hranici Evropě budou malovat jiní, výrazně vyšší globální hráči. To, že V4 tady dělá nějaký tanečky, to je na jednu stranu dobře, na druhou špatně, můžeme si to rozebírat, ale to, jak budou vypadat hranice v Evropě za 2, za 3, za 4 roky, bude rozhodovat, řekněme, druhá Jalta a my budeme pouze ti, kteří se skleněnou hlavou přijmeme rozhodnutí těch velkých hráčů. No a já si myslím, že V4 končí, protože naši jsou proti Poláci teďka, když mají Donalda Tuska jako prezidenta, tak typ, nebo premiéra, tak, že prezidentem je Duda, tak ty jsou taky zásadně proti V4, takže teď už zbývá jenom Slovensko, malinké Slovensko a Maďarsko, a dneska už jsem četl, že české diplomatické síly, nebo diplomaté hovoří o tom, že je nutné, aby se V4 v podstatě ukončila. Říkám, že to, prostě to hranice se budou malovat úplně jinak. A V4, řekněme si otevřeně, byl americký projekt, který měl oddělit Německo od Ruska, tak jako po první světové válce Malá dohoda měla oddělit Německo od Sovětského svazu. Jo, těch pohledů je spousta. Já. Takže poslední slovo? Poslední rychlosti. Slovo. Povídej. Jsem hrdý na to, že jsem Čech. Jsem hrdý na to, že bydlím na tomto území, které má obrovskou tradici a má obrovský potenciál do budoucna. A věřím, že jako národ v kritický okamžik, který nastane, zase projevíme tu svoji, ten svůj vlastenecký postoj a dokážeme, jak se říká, nemožné, jakou se nám to párkrát v dějinách podařilo. Takže děkuji Ficovi, že propích to, co propíchnul, a jsem přesvědčený, že nás čeká krásná, světlá budoucnost, ale až si projdeme tímhletím bahnem, který teď momentálně se na nás valí. Optimismus vyplývá, Ivane, z toho, že pocházíš nebo že žiješ v husickém městě slavném a v královském městě. No já vím, ale bylo to husické město hlavně za husických válek. Tak z toho pramení tvůj optimismus, protože husiti tam dokázali ubránit
to tvoje město tehdy před šestinásobnou přesilou. Takže optimismus je na místě v král, hlavně v dnešní době. Děkuju moc, že jsi si na nás udělal čas. Díky moc. Tak dobrou to bylo moc. Všechno, vážení přátelé. Jenom upozorní, že zítra tady bude úplně něco jiného. Budeme tady hovořit o prezidentské kampani na Slovensku a o problémech Slovenska, protože tady bude doktor Štefan Harabín od 19 hodin, teda nebude tady ve studiu, bude to po Skypeu samozřejmě, tak tady to bude zase úplně z jiného ranku. Od nás je to opravdu všechno, přeju dobrou noc.